Ahoj a vítám vás u nového videa na kanále Karotka. V tomhle videu se budeme povídat o tom, jak se starat o vousy a jaké doporučení a tipy pro vás mám. Tak pojďme na to. Úplně na začátek nějaká teorie. Předně chci říct opět a zase, nejsem nějaký čupr-tupr expert, nic takovýho. Opět, stejně jako většině mých videí, vám chci sdělit mé osobní uživatelské dojmy, jak to dělám, jaký mám zkušenosti. To bylo za prvé. Za druhé, jak si můžete všimnout, nemám ty vousy nějak úplně jako extra dlouhý, ale pracuju na tom a dost často si nechávám u barbera zastřihnout, aby to nebylo úplně takový jako nezřízená střela. Dále potom jsem chtěl říct důležitá věc. Vousy, stejně jako vlasy, i zbytek těla potřebují nějakou péči. Pokud máte takovou tu ideu, že se prostě přestanete holit a za rok, či za rok a půl, či za rok budete mít luxusního nádherného bearda, který bude úplně roztomilý na mačkání a super skvělý, ne, takhle to bohužel nefunguje. A proto je tady tohle video, ve které vám krok za krokem ukážu, jak se já o vousy starám. Tolik asi co do začátku, nyní se můžeme přesunout do koupelny, ukážeme si nějaký produkty a pojďme si něco o tom, jak je používat. Jdem na to. Tak, já doufám, že tady není úplně nějak přehnaná ozvěna, budu mluvit trošičku potišejc, aby se tady ta ozvěna úplně neakumulovala. První a důležitá věc pro někoho, protože někdo to může dělat, někdo to dělat nemusí, je styling. Všeobecně dneska je hrozně moderní dělat takový ten oblouček, což mám já vlastně. Jo, a potom mít oholený krk, což já mám taky. Tuhle věc vám může dělat barber, je to fajn si tam zajít. Já tam chodím se třeba jednou za měsíc s tím, že vlastně mi i zkracuje vlasy, který mám dneska teda šilně rozdrbaný a dává těm vousům nějaký tvar. Druhou možností je to, že se o to budete starat sami, protože není nic jednoduššího, než si vzít žiletku. Já jsem docela příznivce takových těch obyčejných žiletek a prostě jednoduše já použiju foťák jako kameru, jako zrcadlo, ten oblouček. Takhle vykreslit. Jo, to samý druhá strana. Dokonce si říkáte, počkej, to dáš na sucho a ano, přesně tak, tady ty obloučky, já si to ještě zkontroluju zrcadla. To je v pohodě. Dělám opravdu na sucho bez pěny nebo gelu. Je to z toho důvodu, že ten oblouček potřebuji vykreslit přesně, aby byl přesně podle mého gusta a pokud bych tam měl pěnu, tak na to úplně moc dobře neuvidím. Co se týče toho krku, tak na to už si beru pěnu, protože krk je samozřejmě citlivější, tak už je tam napnutější a snadno jde k nějakému pořezání. To se mi děje skoro pořád, že mi tam nějaká ta krev trošičku se ukáže a potom to samozřejmě není úplně vončo. Tak, to máme nějaký styling. To je věc, kterou nechám na vás osobně, jak se vám bude líbit a teď co nějaká ta péče. Za prvé, vousy je potřeba mít. Četl jsem od nějakého člověka, který je prej jako barber modelem, jsem vůbec nevěděl, že to jde být jako barber modelem, a on si vousy měje dvakrát denně ráno a potom někdy odpoledne. Ráno se tam dává olej, odpoledne balzám. Já nejsem takový extrémista, beru to spíš jako fakticky podle toho, jak to cítím. Každopádně, každý ráno, když jdu do sprchy, tak si ty vousy umeju. Rád bych řekl důležitou věc. Tohle video není o těch produktech, které vám ukážu a které používám, protože ty produkty jsem se doma koupil. Všechny ty produkty mám z DMka, které dávno udrželi u nás stejně. První je něco, co mi úplně v pohodě vyhovuje a to je tohle. Tohle je vlastně mýdlo na vousy, je to moje gelový mýdlo, má to příjemnou takovou lehce dřevitou, lehce osvěžující vůni, takže taková jako pánská vůně, která odpovídá vůním na vousy. A jak se teda myju vousy? No úplně jednuši, že jo? Opláchnu si vlasy, dám se na ně šampon, opláchnu si vousy, dám se na ně to mejdlo. Takže já si jdu mýt vousy. Samozřejmě, nejlíp se to dělá ve sprše, ale já jsem s váma nechtěl úplně chodit do sprchy, takže to budu dělat normálně tady v umyvadle a ukážu vám, jak se myju vousy. Tak. První věc samozřejmě je pořádně ty vousy navlhčit, protože na začátku ty vousy se mějou z toho důvodu, aby jste z nich dostali olej, který tam třeba máte a trošičku se mohli nadechnout, a za druhé, abyste z nich dostali nečistoty a lupinky kůže, protože i když třeba někdo nemá problémy se suchou kůží, já bohužel jenom pletí na ksichtu je dobrý pleť, tak zkrátka, když ta kůže je suchá a tím, čím hustší máte ty vousy, tak tím méně nebo hůře se k té pleti dostává nějaká vlhkost, aby hydratovala. Proto je potřeba to umít a dostat z toho ten bordel. Takže nejdřív pořádně pláchnu vodou. Doporučuji neúplně moc horkou, protože potom to vysušuje tu pleť.
a potom umejt. Úplným základem je teda pořádně navlhčit, jo, mám to, samozřejmě v té sprše to vypadá trošičku jinak, ale dělám to teďko, abyste to prostě jednoduše viděli, takže pořádně navlhčit, potom si vezmu, že jo, vždycky oni doporučují, použijte kuličku o velikosti oříšku. Já fakt nevím, jestli mám používat o velikosti vlašáku, prostě takhle trošku toho mejdla. A jedem. A pořádně to tam zapracovat, úplně jednoduše, a bude to takovýhle vtipný. A samozřejmě nejen, že si umeju, ne, jak jsem říkal, tohle bírda, tohle mi přijde hrozně vtipný, jo, tak... Tyhle bych mohl mít v zimě tady hrabat sníh takovouhle radlicí, jo, tak si samozřejmě umejt i kníra, k tomu se dostanu za chvilku, protože chci dál mluvit. Jo, normálně takhle, a vy i tím, když děláte tohle to na tom kníru, jak tomu říkám Adolf, tak i tohle, tak těma pohybama vlastně a takhle tím prodrbáním, stejně jako si prodrbáváte vlasy, nebo minimálně to znáte už je od kadeřnice, tak tím vlastně i odtrháváte ty kousky té kůže, které by vám tam někde třeba prčely, ale ještě byste jako neumili pouhým opláchnutím. Jo, takže vytrvávat samozřejmě kozí bratku, za to mi vždycky tahám pradědeček. Tak, no, v tuhle chvíli, vzhledem k tomu, že v tom mejdlu, co mám já, tak je obsažený glycerin, což je látka, která vlastně hydratuje, tak doporučuji to nechat chviličku působit. Já většinou ve sprše, když si dám šampon a mýdlo na vousy, tak se potom vlastně umyju klasickým sprchovým gelem. Tím pádem nějakou minutku, minutku a půl, protože ve sprše hrozně rád nahřívám, jakože se tím mám oplachu se vodou, tak za tu minutku, minutu a půl vám to jednak rozpustí ten bordel a druhá vám to může tu pleť i trošičku hydratovat. Samozřejmě nepřeháně to, ať to nezaschne, takže jdem smejt. Tak. Vousy opláchnuty, přátelé, a zapadl jsem si, koukám i brýle. V tuhle chvíli teda přichází další fáze a to je nějaká ta... To je fakt na prděl, to v umyvadle, doporučuji to dělat fakt ve stoše, to mnohem lepší. Teď přichází nějaká ta fáze, kdy se o ty vousy chceme starat. Proč se o ně chceme starat, proč chceme používat nějaký balzám nebo olej? Má to všude dva důvody. Za prvé je to péče, hydratuje to a je to vlastně jakoby udržuje trošičku, že jsou ochráněni tím. A druhou věcí je vzhled, vousy se potom trošku lesknou, vypadají lépe, vypadají tak jako fajnovic, nevypadá to prostě jak dámský bobr. A navíc oni jsou potom měkčí. Nyní, co k tomu? Já když jsem začínal s olejčkama před nějakými asi 2 lety, tak jsem si kupoval různé oleje z různých barbershopů, kde prostě 30 ml lahvička, tohle teda 50, stála 1000. A používal jsem to extrémně špatně, protože měl jsem suchou pleť a tak jsem tam toho oleje dával hodně. To byla ta zásadní chyba, já jsem si ty vousy totiž nemyl, pouze jsem si tam prostě jednoduše spal spoustu toho oleje, což samozřejmě na pohled to nejdřív jako hydratovalo, ale ve finále ten výsledek byl naprosto opačný a naprosto špatný. Nyní tedy k tomu, jak ten olej použít. Ten olej, já doporučuji dva typy. Za prvé opět značka DM. Tady ten olejček není vůbec špatný, velice dobře hydratuje, je velice lehký, nezatěžuje ty vousy, ale nemá skoro žádnou vůni. On vlastně voní podobně tak jako po dřevě a trošku svěže jako to mýdlo na vousy, ale všeho všudy je to takové nějaké. A přece jenom olejček by měl vonět. Je to něco jako vlastně kolínská, to znamená, že když vám třeba dáma dá pusu na tvář nebo si vlastně obejmete nějakou dámu, tak by měla z vás cítit tu vůni toho oleje, která bude jemná, ale bude tam zkrátka jednuše. Proto jsem si koupil jiný olejček, který mě v DMku zaujal. Mimochodem, ten DM si asi 100 za 50, tenhle ten, jeho 30 ml ostry a stojí 160 korun a je to s jobobovým olejem. A jobobový olej úplně nádherně voní. Je to taková trošku jakože vanilkovo-oříšková vůně a je to opravdu velice příjemná vůně a tenhle olejček je za mě ještě o něco lepší. Především z toho důvodu, že on opravdu velmi, velmi změkčuje ty vousy a teď, když se na ní šáhám, teda mokrý, ale kdybych měl suchý, tak je to prostě fakt jako na pošech, jak nějaký prostě bobr, co je celý den zavřený v kalhotech a je to fakt jako hnus. A to nikdo nechce. Ani nechce tady učila nějaká dáma, tak ona to začala šáhat a prostě řekla by si, hej, fuj, to je hnusný, to je prostě, když jsi neutřel prach doma půl roku, jo? A to nechcete. A potom ten olejček vám to právě změkčí a udělá to příjemnější ty vousy. Důležitá věc, jak olejček používat. Za prvé ho můžete používat po sprše, což má velice dobrý vliv na absorpci toho olejčku do vousu a do samotné pleti, protože když je vlastně pleť vlhká, tak se velice dobře absorbuje
a skoro nezanechává vlastně mastný či lesklý potom vzhled. Druhou možností je nechat tu pleť uschnout přirozeně, nechat ty vousy trošičku nadechnout a potom si ten volíček dá do těch suchých vousů. Potom to bude mastnější, ty vousy trošku budou lesklejší a tohle nechávám na vás. Já osobně to kombinuji, kdy většinou si dám ráno olejček po sprše. Kolik olejčku? Doporučuje se nějaký 3 až 4 kapky. 1, 2, 3, 4 a já dávám 5 kapek. Olíček si rozetřu do ruky, aby byly mastné, jo, a jedu. A potom takhle hezky do těch vousů to pořádně rozetřít úplně všude, nebojím se vzít i na ten krk, který je oholený, nebojím se jít na ty tváře, a potom samozřejmě tady tím pohybem dostanu ten olej i na toho Adolfa, jak já říkám. Jo, takhle krásně, no tam napatláte úplně všude, fakt jako doporučuji prohrávnout, ať jinak využijete veškerý ty čáry, co máte na pleti, jako na rukou, jo, tam všude ten olej je. Takže hezky takhle to fakt jako dostat z té ruky na tu tvář, na ty vousy. Tak jo, by to potom i ucítit, že ty vousy jsou takové jakože mokré, ale není to úplně voda. No a na závěr, co doporučuji udělat, je ty vousy trošku dát jim jako tvár, to už potom takhle podle zrcadla, jo. A tak nějak, aby to vlastně kopírovalo tu můj tvář, ten můj obličej, to dělám já. No, jednoduchý. Potom, co já ještě dělám s tím zbytkem, dělám tohle. Takhle si vlastně projedu ty boky té hlavy, protože občas mám suchou pleť i tady, ale takže to je tak jako ten zbytek. No a úplný zbytek, když mi tam něco zůstane, tak si s tím prostě jednoduše takhle přejedu tetování na pohodu. Takže tolik k použití oleje. Základ na oleje je ten dávat ho málo. Nedávat ho moc. Fakt jako ty, když já se podívám do zrcadla, tak vidím, že ty vousy mám mírně lesklé, vy možná ani na té kameře nevidíte změnu. Jsou jen krásně jsou jemně lesklé a na pošách jsou úplně krásně měkonký. Fakt jako příjemný, je to podobně jako když, není to úplně jako když máte třeba doma Yorkshire nebo něco takového, s vlasama, není to úplně jako vlasy, ale je to takové velmi jemné. Až jako dal bys říct, když má někdo tvrdší vlasy, tak je to tomu podobné, přiblíží se to tomu. Tak, potom pro vás mám ještě doporučení na jeden produkt, pokud nejste příznivci olejů a mastného. A to je tahle věc, je to polský. Prodává to normálně Notino a tady ta velká pixla, která má kolik? 75 ml, ale je fakt velká. Stojí taky asi 150 nebo 200 Kč, což je velmi slušný. Má to příjemnou takovou krémovou vůni a velice dobře to změkčuje vousy, velice dobře se to aplikuje. Jediný co, tak doporučuji, když si to dáváte, jo, tak takhle nejdřív kypnout a trošičku si dá na prs a to si takhle doslova rozmazat do toho Adolfa. Já doporučuji tím takhle nanést to na celý ty vousy, jo, takhle vidíte všude mám ty čupky a potom takhle, teď teda v toho budu muset smýt páči, že tam mám i vole, jo, takže už tam trošku přehnaný, a potom to takhle rozmazat. Nechat to 3 minuty ustát a pak znova, fakt jako to domazat, abyste to absolutně máčkli do té pleti. No a potom samozřejmě zase, když trváte dolů do bírda, tak sem tam. No a to je všechno. Potom ještě někdo používá vlastně hřebínky. Hřebínek doporučuji, když máte kníra, tak on potom vypadá lépe, když se ho učušete. A samozřejmě, když máte potom delší vousy, tak i na vousy, jo. Tak jako cítím, že nemám úplně rovný, ale vousy už z principu, když se podívám schválně, jo, chytnu je a koukněte, o kolik to natáhnu, o dobrý centiák. Jo, vidíte to? Takže vousy jako nejsou z principu rovný, takže stejně vlastně ten hřebínek je spíše potom hodný nebo kartáč, když už to máte delší a v noci se vám to třeba zacuchává. Tolik teda k tomu, jak se starám o vousy, abychom si to shrnuli. Každý den, buď to večer nebo ráno, vousy umýt důkladně a vypláchnout a potom dát nějaký ten olejček a podobně. Ještě jedna věc, já jsem dříve používal hojně kokosový olej, který na vousy není úplně špatný, spoustu lidí se ho opravdu chválí, ale z mého pohledu dosahuje spíše takové krátkodobé hydratace a potom ve finále mi přišlo, že trošičku i vysušuje, úplně ve finále. Jinak jako je skvělej, já ho používám spíš, když mám jako akutní problémy se suchou pletí, takové jako dát jako takovou záchranu a pak to něčím ještě stabilizovat. Tak jo, je moje první beauty video, hustý. Tohle bylo teda povídání o tom, jak já se starám o vousy. Doufám, že vám video něco přineslo, něčím pomohlo. A věřte mi, že tohle to samozřejmě si celý ten svět barbrů a beardů vypadá, že je strašně drahý, jo, voličky za litr, mydla za 5 kilo.
Za mě osobně, vysrte se na to, normálně nejdřív zkuste navštívit vaši lékárnu, drogerie, jestli tam je nějaké přípravky, kupte něco, že jo, když jsem koupil volíček za 100 a mejdlo, to mejdlo stojí asi taky 100, tak i kdyby to bylo na prd, tak jsem to zkusil, zjistil jsem, že mě to nevyhovuje a stálo mě to prd. Takhle já jsem před 2 lety si koupil olíček za litr, zjistil jsem, že mě nevyhovuje a letěl dopryč. A to je zkrátka jednoduše na prd. Takže nebojte se, nejdřív vyzkoušet ty levnější produkty a věřte mi, že v tomhle tom odvětví dost často jsou takový ty rádoby prémiové věci za prémiové ceny. No ty vlastně nejsou už takhle, to už jsou jako fakt prémiové ceny. Dám ještě takový příklad, já jsem si usil Barbara, koupil šampon, to takováhle pixla litrová a vyšla mě na 400 a je to úplně skvělý šampon vyráběný v Itálii a voní jako broskve se smetanou. Jo, já mám radši takovýhle ty voňavý věci, já nemám rád takový to vůně moře, raní prdy a takový ty mužský, to mi přijde prostě hnusný, protože měl chlap smrdět jako raní vánek u moře. Za 400 litrovka. Kvalitní kadeřnický šampon z Itálie. Tak jo. Odkazy pod videem žádný nemáte, protože není na co. Většina těch věcí je z DMK, jak už jsem ukazoval. Tam ten, tady ta věc, ten balzám na vousy, který vlastně nahrazuje olej, je z Notina. Mějte se strašně moc krásně, zase příště. Čau.